Toto jsou důvody, proč je tento bezdrátový vysavač jiný než ostatní na trhu. Za prvé, skutečný sací výkon. Vysaje prach, nečistoty i chlupy hned při prvním tahu, bez opakovaného přejíždění. Za druhé, není to vysavač s jedním nástavcem. Obsahuje úzkou hubici do rohů a těžko dostupných míst, malý kartáž na prach a jemné povrchy a speciální hlavici na nábytek a čalounění. Navíc hlavní hubice s osvětlením odhalí nečistoty, které nevidíte, abyste přesně věděli, kde uklízet. Větší výkon, větší kontrola a úklid, který je opravdu znát.